dávno, daleké starověké Řecko proslulo zlatým věkem mocných bohů a mimořádných hrdinů. Největším a nejsilnějším z těchto reků byl nepřemožitelný Herkules. Avšak co šlechtí pravého hrdinu? Ano, o tom bude náš... No slyšíte ho? Vždyť nám to tady vypráví jako nějakou řeckou tragédii. Trochu života do toho. Půjdeme na to jinak, Draušku. Tak jedem, holky. My všechny jsme můzy, bojně umění a opěvovatelky hrdinů. Hrdinů jako Herkules? Drahá, myslíš Korbules? Jú, s tím bych zašla za chramovou zeď. Náš příběh ovšem začíná daleko před Herkulem. Před dávnými dny. Když mladý byl náš svět, planeta Zem se chvěla je proč. Pod vládou obrů, titánů, těch šílenců a zrůd. Jsem byla příšerná, aby nezbyl, kam člověk je člá. A chaos byl a svět se třás a zbouzí nás.